pak Bala, pak Sauli 38 a pak ORC, takže je toho docela hodně. Vydržíte to? Proto nebylo nadšený. Vydržíte to? Super, super, jste skvělí. Začínáme kategorie Bavárie 42. Báječné, skvělé, hezké místo, sedmé Gerkin tým. Ale Gerkinu zatleskáme, protože dojeli s rozbitou lodí. Takže zatleskáme a rozbitá loď. Dáreček a mysleli jsme, že Bibovi, ale jak vidíme, tak Bibo nedorazil. Takže aspoň na dosunu a požádáme, aby se dorazil zástupce lodi a máme tady specialitu. Děkujeme na dosunu, protože jeli základní ta oběta mezi Jiřím a Gerkinem, takže děkujeme za to. Takže děkujeme i Adusu a sedmé místo Gerkin. Gerkin, sedmé místo.